Chodit na tyto prohlídky je důležité nejen kvůli potvrzení, hlavně kvůli samotnému zdravotnímu stavu očí, protože člověku může nepozorovaně vznikat šedý nebo zelený zákal, nebo se mu vyvíje dioptrická vada a ten oční lékař to včas rozpozná a začne léčit. U neprofesionálních řidičů je prohlídka zraku, sluchu a orientační neurologické vyšetření součástí podmínky k vydání prvotního řidičského průkazu. Pak jde život dál a spoustu let řidič není povinen chodit na žádné prohlídky. První prohlídku se zdravotním doporučením absolvuje v 60 letech, v 65, 68 a potom každé 2 roky.